Tomáši, z té ligový start, gol, asistence, je to jeden ze zápasů, na které budete vzpomínat? Jo, tak určitě ta stovka je krásná, prostě takovýhle zážitek pro mě skvělý. Já jsem za to rád, že mám tu možnost prostě nastupovat a jo, asi to bude zápas, na který jen tak nezapomenu. Je to celkově i zápas, který jste potřebovali po Zlíně, abyste si zastřílili, dostali zpátky sebevědomí? Taky, ale musíme prostě furt víc pracovat na těch věcech, aby jsme nedostávali takovýhle góly a aby jsme to uhráli znovu vzadu, ale přesně tak, jako sice ty góly hezký, ale musíme líp prostě to takhle ubránit. Když teď půjdeme přímo k vám, tak dal jste někdy hezčí asistenci, protože to byla akce jak v podání Lionela Messiho. Tak děkuju, ale jo, tak asi jsem nikdy jakouhle nedal. Jsem za ní rád, že to Šulo trefil a hlavní jsou 3 body. Pak jste si připsal i gól. Bylo tam důležité, že jste nebyl líný na krok a zavřel jste pořádně tu zadní tyč? Tak my o sobě takhle s Láďou víme, co se týče tohodle. On to tam takhle zkouší dávat. Můj úkol je to zavírat. Dneska se to poštěstilo a jsem rád, že jsem to trefil.